A příští video by bylo možná u čarovňáků. Takže to jsme natáčeli tam. Dneska si ukážeme, jak rychleji dolovat, když budete mít třeba takovou pas a tady chcete dolovat, tak to bude nejrychlejší asi tak. Co vám tak ukážu, dáme si tady takhle díry. Takže musíme si asi vyndat, co? Nevíte. Můžeme se vybrat ty MTčka. Tady. A aby jsme to rozpálili tak přesadlo. To asi tak. A já vám potom ukážu, jak ty MTčka můžou i lítat. A vidíte, mělo by vám spadnout kameny. Kameny vám spadnou, vidíte. A ještě, no to prostě vytěží. Já letím pryč. Když mám kreátor, to je jenom. No a to nahoře zabilo ovečky. Tady byla nahoře voda. Vidíte, a tomu to se taky. A vidíte, máme tady lehkou těžbu. Aha. Teď vám ukážu, jak ty MTčka můžou asi tak lítat. Jakmile se přišere, se vám má takže takhle to uděláme. A ty MTčka sebe takhle. Vidíte? A jak to vybuchne, hop, a ještě asi 4 nebo 5 letí. Asi 5 ještě 4 letí a udělá ještě víc místa. Protože jak to budete mít, jenom vy můžeme třeba nechat, ale to je celý vybuchne. Ano, máme se. Jestli to bude už tak bychom se měli prokopat. Tak já to schválně dám. Trošku se mi to někde sekne, jo, pokud toto. Minecraft se vám někdy bude sekat. Komu se nesekal, tak to má teda dobrý. A teď budeme jenom čekat, až to vybouchne. Ano, proto vidíte, jak tohoto nesmíte dělat, proto to musíte udělat ten hlavní. Co zůstávají na to. Až teď to vybouchne. Máme tady nějaký šutry, no vidíte. Máme tady šutry. Kdybyste chtěli být na hostinci. Více hrála, než dost. A potom, jak jsem říkala, že teda budeme mít možná příští video čarovňák, ale já to nemám jako gamer ani tak.
Budou to mít takhle podobně, ale nemám tam všechny bloky a tak dále. Já doufám, že o tohle chtějí říkat. Nemám tam všechny ty, prostě co tam má gamer. Prostě, k tomuhle říkám ráne. Vidíte, a už jsme vytěžili jednu horu. To jsme borci, co? A tady asi zrovna někdy byl. A máme tady i uhlí. Můžeme s tím těžit uhlí, kdyby se to skoro nevytěžilo. Vidíte uhlí. Takhle. A tady takhle. Nebo když chcete zabírat monstra, tak tohle to se vám taky hodí. A teď zpátky navrch. S ovcema se vám to ukazovala, jak se stříhají, a když je ostříháte, tak když je prostě ostříháte, tak vám vypadnou 3 nebo 4 vony. Co by se vám říkala o tom Minecraftu, ale já budu ještě něco to. Takhle se prohodím na ten celý. Že doporučuji, kdo má knížku Minecraft, jako celou knížku, tak tam je dobrý, že se tam naučíte, co se, kolik vám to doplní. Když člověk skoro to zapomněl, tak aspoň to tam vidí a může hned prostě to udělat. Koukne se, když nebudete mít nic po ruce a nebaví vás tamhle čekat a co. Nebo kdybyste neměli kreativ, tak si to tam dáte, abyste věděli, jak si to má dělat. Tak prostě ta knížka je dobrá. Napsal ji učitel chemie a fyziky. To je jako postrach, že učitelé hrají Minecraft. No tak asi pro dnešek by to bylo tak, asi všechno. Ukázali jsme se dolování, takže možná příští bude teda ten čarovňák, takže si můžete na co těšit, takže můžu na to nabít. Takže čus Minecraftáci.